Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak jsme na světě 14 a mně už chybí posledních pár expů do levelu 294. Já si myslím, že já se strašně moc, jakoby, samozřejmě těším na další ten level, ale už by to pomalu chtělo tu 300. Nemůžu se dočkat vůbec, teď se podívám ještě tady. A neměl by zájem o to, aby si... neměl by zájem. Takže dáme si arenku samozřejmě. To jsem se překlik. Získaný hlas 200, já ještě napíšu omluvný dopis. Sorry. Tak. A jo, já jsem ještě na něco zapomněl, takže já to tady ještě stopnu. Tak, já jsem zpátky, já jsem si musel ještě něco najít. A teda my se rovnou asi podíváme na svět 15, jinak dneska splachujem. Sice už jsem zapomněl na jakým, jo, to už mi teda připomíná hnedka, že bych měl tady hodit něco do vecka. Na světě 14, WC, štěstí, tak. A můžeme zkusit ještě podzemko. Nebo můžeme zkusit malomorskou výlici. Nebo co to je, výlice. Tak, ukaž se, frérko. Teď máme ještě síla, tak můžeme ještě nasadit prstínek tady frérovi. Tak co, bereme mu aspoň půlku života? Asi ne, co? Dobře, má jednu vtipná koníku. Já jsem jí dal skoro celou sám. Tyjo, dobře já. Příště třeba by mohla padnout, když trošku zapracujeme na těch pomocnicích. Podíváme se na svět 15 teda. Dáme si teda hospodku. Rovnou, tak třeba tady krásně 1 600 000 expu. A dáme si na nějakou arénku. Jak to, že jsem prohrál? Můžeme teda zkontrolovat ještě epiky. Nejsou tu, fajn. Trýznitel, zkusíme trýznitele, škoda. Taky musíme rovnou teda hodit něco do záchoda. Tak, taky už se nám tady to blíží, to splachování docela. A já doufám, že už dneska konečně prolomím to moje prokletí a mně se zdá, že splachem na S9 americký. Já jsem si ji nezapnul, jasně. Tak ukáž. Splachujem tady? Tady splachujem, jo. A já to asi ani nějak nebudu zbytečně moc natahovat. A rovnou to asi spláchnem, ne? Tak pojď. Pik. Ne! Další prostě moje smutné splachování. Opět nic nepadlo. To je opravdu fakt skvělý, když mi asi z 15 splachování nepadne prostě ani jeden debilní epik. Naštěstí třeba kdy vypadnu, ale ne, on nepadne ani naštěstí, ani na všechno, on nepadne prostě vůbec. Tohle to já opravdu nedokážu pochopit, ale zkusíme zabijáka aspoň. Třeba mi zvedne náladu, nezvedne. Sofa je na mě dneska nějaký zlý. Ale každopádně dneska si ještě nejdřív teda... Kde to jsem? Jo, na S18. Jak můžete vidět, tak bodky se mi včera nikdo neozval, ale jak můžete vidět, tak mám tady 45 hub. Dostal jsem je od jednoho kluka teda. Samozřejmě jsem mu slíbil, že ho představím, tak vám ho samozřejmě ukážu. A bylo to hlavně díky Titan epiku, naštěstí S18 prostě nesklame. Zatím v každém epic eventu mi padnul na ní aspoň nějaký epic. Před těma 14 dněma, když byl ten Halloween, tak mi tady padla knížka jenom za goldy a dneska tady padne krásnej, co to je, náhrdelník. Odporná pijavice. Fajn, 315 zub, i doma. Koupíme si ještě elík teda a nasadíme ho samozřejmě, ne, já mám nějaký lepší, jo. Takže si dáme arénku Brigoš, ukáž.
Tak, OK. Hospůdka. Tak, co tady máme? Nic. Hezký, jo. A rovno já teda tady ukážu toho kluka, je to hráč s jménem Bendus Zal, nedokážu to přečíst, sorry. Album má hodně dobrý, myslím si, že ho mám, bude lepší než já na S18, vlastně se to sice nezdá, ale já mám vlastně album jenom 74%, což jsem zjistil asi tak před měsícem a nechce se mi to dodělávat moc. Takže, ukaž elíky, super, máš libový elíky. Ještě nějaký epiky, máš poměrně nový, si myslím teda. 68, 31, jo, ty seš pán. Ty bys mě sundal, kdyby jsme se porovnali já a ty na S18, tak bys mě úplně rozdrtil, si myslím. Máš víc podzemek, jako bude všeho. Epiky máš dokonce snad, jak to, že máš úplně stejný epiky, jo, fakt dobře, jenom to tygra bys mohl trošku zlepšit. A samozřejmě bys měl jít k nám do cechu. Ne, to byl vtip. OK, samozřejmě kdokoliv, kohokoliv u nás v cechu na světě 17 uvítám. Ještě tadyhle dám jednou důstojnička. Tak. A podzemko, každopádně se koukneme do čarobchodu a samozřejmě něco na sílu, něco pro vara. Co máme ve zbrojice ještě? Něco na obratnost by to chtělo. Ne, naštěstí jenom. Takže si dáme zabiják, ukaž zabijáčku, sundám tě, nesundám, fajn, jak to, že nemám zvíře, takovej podvrh, já si rovnou koupím takhle 4 zvířátka, abych rovnou toto, nemusel se o to zase starat o zvíře, tak 70ník, to je krása, ale my bychom tady chtěli sundat toho, víte koho, obratnost 293. Zabiják, aby to chtělo sundat. Akorát, že bez elíků jsem docela bez šance, super, elík na obratnost. A ještě by to chtěl elík na výdrž a máme 16 zub, to znamená 16 pokusů. A ještě tam něco naštěstí bylo tak, že zrušíme tady elíky a nasadíme si tyhle elíky. No a jdeme do něj, ještě si teda vygoldujeme, ne, já si nějaký goldy musím nechat. Jdeme do zabijáka. Oh my god. Oh, tak to bylo hodně těsný, no. To není možný. Pojď. Ukaž. Zabijáčku, neštvi mě. Zabijáku. Ježíš Maria, ne. Neříkej mi, že tě nedám, teď mám na tebe úplně plný elíky. Pojď. Ne, to měl být kritik. Pojď kritika, dím kritika. Aj. To nevypadá moc nadějně. Tam ten... Tyjo. Don't say me. Oh yes, je tam! Je dole. A super čapka nějaká. Úplně, jo jasně, je horší samozřejmě. Jo, to se dalo čekat, kdykoliv mi padne epic. A oh, my splachujeme mi tady. Yes, splachujem. Splachneme to rovnou. Pojď. Jo, epic. Naštěstí. Oh, na trojstát, yes. Oh, poprvý se zadařilo. Já jsem... Poprvý mám štěstí tady. Tyjo, yes, je to tam. Haha. 0/10. To vypadá moc hezky. 1/10. Oh, tak to byl nějaký bug, viděli jste ho taky. Jo, takže tady vylepšíme mýho vara. 152 všechno, 137 všechno, takhle. Síla, výdrž, štěstí, tak. A tady mu dáme, teda to je ale taky pro vary, co? Si se nepletu, jo. Takže to je nám k ničemu, tahle tu můžeme teda prodat. Tak, já si myslím, že úspěšný to bylo dneska, zatím to je úspěšný. A co ještě tady to, temný jezdec? Sundáme ho, je dole! Haha. Tak to je fajn, že se nám takhle jednu zase daří. A to bych... Vlastně můžu zkusit ještě kostěnýho bojovníka. Třeba by se ještě s tím mohl padnout. Je to var. Tak ne, no. Má docela dost větší damage než já. Když, jakoby, no statově na tom líp taky dost. Kaš, kousíček chyběl. Příště ho dáme si, myslím. Takže, arenka. Máme arenku, určitě bychom měli dát arenku, jo, s přehledem. A zkusíme teda ještě hospudku, si dáme nějaký pěkný questík.
Oh, já jsem tak šťastný, že mi konečně padlo něco z vecka. Protože to už se mi opravdu hodně dlouho nestalo. Jo, takže si na světě 18 ještě zkusíme podzemkou Šprýmaře Bronka. Pojď. Oh, škoda. Podíváme se teda na svět 14 a ještě není level. Jo, aha, mně chybí ještě 4 miliony. No tak to mám ještě tak 40 touhy na to. Prstýnek. No, nic moc questy. Nic moc. Arenka, jo, tak zkusíme arenku si tady dát ještě nějakou trošku lepší. Sundáme třeba tady KGB. Snad sundáme. Pojď, ukaž se. No jo, já musím dostat kritika, samozřejmě. Od druhýho! Why not? A třetího ne, jo. Jak je tohle možný, mi řekněte, jo? Normálně mi to vysvětlete, protože tady to je opravdu zákon schválnosti, když jsem to dneska stalo po druhý. Tohle je fakt smůla, ale. Já nevím proč. Já jsem takovej. Štěstí v neštěstí. Tak, podíváme se teda ještě na. Vezmeme to odzadu, vezmeme to. Tak, třeba na S7 zbrojka. Nepadlo nám tady něco hezké ve zbrojce? A tak aspoň. Máme tady ten lektvárek a já je rovnou oba dva použiju. Tak, postava, zbrojka, tak, obratnosti, co na sílu. Třeba nějaký štít lepší by už mohl padnout, ne? Co 80, i když asi ne. Takže si dáme čarobchod ještě, taky tady nic není. 37 hub, no můžeme si zkusit tady nějaký lepší, epic, třeba. Kdybych měl štěstí a padnul nějaký. Pojď. Demonický meč. Šup. Spadni. Demonický meč chci. Já chci demonický meč. Ne. Pojď. Demonický meč. A bože, já chci demonický meč, prosím. Shakes and fidget, bože. Nebylo tam něco? Tam něco bylo. Jestli tam byl nějaký epic. A já jsem si ho nevšiml. Ty vole, bylo tam něco nebo ne? Já fakt nevím. Ukaž. Oh, bodky, no to jste nemohli padnout o dvě houby dřív. No, aspoň o jednu houbu. Teďkom budu muset, tak to jo. Budu mít 14 zub tady po tom questu a no, třeba se mi poštěstí a budu ho moc koupit. Jo, nevadí, nevadí, to já jsem to stejně dělal jen tak. Tady ten meč jsem chtěl. Tady ten démonický krásný meč a ne, samozřejmě mi musí padnout takováhle nicka. Tak pojď. Ne, zase nic, Panty Rider. Takže 17. francouzská. Dobře a čarobchod. Oh, epic. Ten kupát nebudeme, protože na něj nemám a stejně bych ho hnedka za chvilku sundal. Tak, zkoukneme do zbrojky. Habilité zase hledáme. Endurance. To je o dost lepší, no, akorát, že. Z této houbu, ne, já si nechci plýtvat houby. Hamburg. Je to, že mě sundal, teď je horší. Tak, zkusíme tady sundat kobru, ne, to je level 70, to si pamatuju, kobru zrovna. Zkusíme tady to holomka, nebo jak se jmenuje. Ou. Oh. Dáváme docela. Já mu dávám víc idole, super. Jo, takže se koukneme ještě do hospůdky. 12 900, dáme quest. A rovnou se podíváme na S23 Německou, kdy už jsem level 30. A padl mi teda tady v obchodě krásný ten. Krásný a zde over, to je výdrž. Ou, tak to koupíme určitě. A super, ještě další elík. Fajn dva elíky. Chce to zbraní? Ou, za 10 up. A naštěstí něco, ale určitě ji koupíme. A intelligence. Oh, škoda, že tam není síla. Ausdauer. Já potřebuji Stark, ale Ausdauer je vlastně taky dobrý, co? Takže takhle. A nic jiného. OK. Oh, dáme se dungeon. Sa. Koho dáme? Yeti. Zkusíme Yetiho. 24. Neměl by být problém. Jo, je dole.
ještě že tak, to by byla pěkná ostuda, kdyby ho nedal. Skrimi, pojď. Jseš dole. Yes. Mám takovou krásnou pozici, 24 tisíc jsem tam myslím viděl. Kaš. Kvistík, já, kvistík protáčel, jo. Ohoho, pěkný, pěkný. Já se tady nedokážu... Kvistík to rozjíždí ve velkým, no. Já tady neprotáčím ani na těch nejdůležitějších postavách, pro mě jak Kvistík si tady jede na vedlejších postavách full epic. Jako pěkný, no. Podívejte se, jak jsem já na tom na světě 20. 15 zub, krása, že jo, hospudka. Tak, pojď, dáme si quest. Jo, a arenku, teda like for you. Jo, pohoda. Cech. Pogratulujem, samozřejmě, to je slušnost. Hele, já se klik natáčím. 15 minut, no už akorát čas skoro. Baženýho draka? Ne. Nepadne, nevadí. Jo, takže ještě na tu S18 se podíváme. Jo, a ještě si vyzvedneme quest na tý... nedal jsem ten fight. Vyzvedneme si quest na sedmičce u Jerseyho. 14 zub, snad padne ta jedna, no. Abych si koupil nový bodky. Tak, já se teď přihlásím do bojů. Tak. A ještě se koukneme teda na tu svět 17, na S17. A no a já si myslím, že pro dnešek už to bude asi všechno. Jo, takže já se s váma loučím a těším se u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Mějte se a čus lidi!